Honza Veselý nám přivez tady takovýhle nádobíčko. Je to vlastně takový mozek té motorky, který ti pomáhá na trati se orientovat, sbírat ty waypointy a tak dále a tak dále. Každopádně z našeho pohledu je to taková jako španělská vesnice, tak by bylo fajn si o tom něco říct, když nám přiblížíš, co na co je, co jak funguje, aby vlastně i lidi tady, co navštěvují server motorkáři.cz, měli šánunk o tom, co vysledujete a co musíte nějakým způsobem na té motorce respektovat, splňovat a nějakým způsobem navigovat. No, tak je to asi tak, že je tam spousta přístrojů, který nejsou naše, který nám organizátor závodu půjčuje. A ty přístroje se dělají do dvou skupin. Jednak to jsou takzvané safety zařízení, které zajišťují bezpečnost. Hlavním tím safety zařízením je v tomhletom držáku umístěný iritrak, což je něco jako černá skřínka u letadla. A to je přístroj, který zapisuje, kde ten jezdec se nachází a kde jede a jak si počíná. Takže pořadatel má díky tady tomu přehled o tobě, kde seš, co děláš, tak. Jestli nestojíš, jestli nejsi zraněný. Přesně tak. Pořadatel má v tom svým štábu pořadatelským velký kamion, kde má obrovské obrazovky a má přehled, kde kdo na té trati je. Kolik a lidí tam tak sedí v tom kamionu? To nevím. To nevím, ale podle mě třeba 10. A to má díky tadyhle tomu přístroji, který má dvě antény, a to je jedna GPS anténa tady a jedna anténa na Iridium satelitní telefon. Ten přístroj obsahuje satelitní telefon, takže funguje na tom principu, že snímá podle GPS svoji polohu a skrz ten Iridium telefon to posílá na ten velín, na to centrální středisko jejich, a oni tam mají přehled. Dál samozřejmě, když to má spojení přes Iridium, přes satelitní telefon, tak s tím jde telefonovat, jde si s tím přivolat pomoc, a tenhle ten nový typ, který je od roku 2020, tak dokáže posílat i SMSky. Takže ten komunikuje. Pořadatel dokáže komunikovat s ním nejenom hlasově, ale dokáže vyslat i nějakou zprávu, která se zobrazí na displeji toho zařízení. No jo, ale když ležíš od motorky 50 metrů? Tak to je špatně. Oni vás vyzvou, oni ne, že pošlou zprávu, ale oni hlasovou zprávou vás vyzvou, co se stalo, že nejedete. Když nezmáčknete odpověď, jo, že chcete volat a že nebo nezavoláte si o pomoc, tak pošlou vrtulník. Jo, okamžitě neriskují vůbec nějaký, vůbec že bys tam byl na záchodě. Ne. A oni mají, ten přístroj obsahuje čidlo přetížení, takže oni dovedou vyhodnotit i jak se ten člověk zastavil. Jo, jestli tam byla nějaká přesně prda. Přesně tak, jestli tam byla prda, že jestli tam byly nějaké jako velké přetížení, anebo jestli zastavil samovolně a odskočil si a nezmáčk knoflík, protože potřeboval strašně rychle, jo, nebo jo. Taky se stává. No, na tom speciálu ne, protože tam to člověk všechno vypotí většinou, jo, jako nikdy jsem s tím problém neměl, ale většinou se to vypotí, ale na tom přejezdu, jako tak si člověk odskočí samozřejmě. Ten přístroj teda ještě, abych se k němu vrátil na krátkou dobu, tak má tři tlačítka a má tlačítka červený, modrý, zelený, tuším. Červený je přivolat pomoc, jako že je zraněný medical. Zelený je technický, že jsem zastavil kvůli technickému problému. A modrý je ten satelitní telefon aktivovat, jo? Jo. A takže funguje to tak, že použil jsem to několikrát. Třeba jsem přijel k člověku, který měl nějaký crash a ty přístroje měl otrhaný, tak jsem zmáčknul telefon a zavolal jsem, řekl jsem, že I am start number 65 nebo 68,
a že tady je nějaký crash pilota tohohle toho a že žádám o helikoptéru a přivolal jsem mu pomoc. Jo, takhle to funguje. Naopak zase se stalo mně, že jak jsem říkal, ve spojovačce jsem si odskočil a ono to na mě začalo volat, proč jsem sjel z plánované trasy a proč tam stojím. Jo? A nebo jsem řešil technickou nějakou závadu nebo technický problém a v nějakým adrenalínu a spěchu jsem nezmáčk zelený, že prostě řeším technický problém a okamžitě to na mě začalo po pár minutách to na mě začalo volat, proč stojím, co se děje. Jo? Stalo se mi i to, že jsem minul waypoint a vracel jsem se pro něj a takovým složitým úsekem a ono to na mě volalo, já jsem to ignoroval a až jsem v té důně skoro nahoře spad, už jsem od toho waypointu byl velice málo, velice krátce, ale když už jsem ležel na zemi a tady to mi nadávalo ten přístroj, tak jsem to nemohl ignorovat, tak jsem to volání zvednul a oni mi řekli, že jedu v protisměru. A já říkám, že vím, že jedu v protisměru, ale že jsem mysnul waypoint a že si pro něj jedu. A oni říkali, že ne, že to je tak nebezpečný, že jestli tam pro něj pojedu, takže mě diskvalifikujou. Tak si to rozmyslel. Tak jsem říkal, tak dobře, už pro něj nejedu. Zase jedu po směru. Takže to je jeden z té safety kategorie přístroj. Pak v tomhletom je, to je přidělaný na motorce, to jste určitě viděli, na těch záběrech těch motorek, to je takzvaná baliza. To je taková krabička poslední záchrany a vždycky je k ní taková šipka s nálepkou, že to na těch přejímkách v barvě takový zeleno-žlutý, že jo? No, křiklavý, pořádně. Křiklavý. A to je baliza a to je to, že když prostě dojde k nějakému jako výraznému pádu a člověk utrhá ty navigace a ty antény, protože to jsou křehké drátky, že jo? A to prostě jsou koaxiální kabely a když to prostě dostane ráno, tak to přestane fungovat. Čemu motorka pana Orel, přestane to fungovat, člověk je zraněný a v tu chvíli oni ho ztratí z toho velína, jo, když otrhá ty přístroje. A aby byl nějaký prostředek, jak si tu pomoc přivolat, nebo je to, tak tohle je, v tomhle je takový malinký přístroj, takový úplně jakoby miniaturní aparát, velký jak opravdu malý telefon. A to má taky spojitost se satelitem, to se vyndá, vytrhne se z toho taková pojistka, odskočí víko a vyroluje se takový jakoby svinovací metr a samo to začne vysílat, začne to vydávat nějaký signál, jo? Začne tam blikat dioda a přilítne vrtulník.